Hele, čau holky, kolik vám je let? Kolik nám je? Ty jsi jako nějaký jejich stvořitel, nebo? Tak je to odkaváš. Máme tady ještě ale jednoho prince, jako nejsi jediný na bojišti, takže kámo, řekni něco o sobě a hoď nám 360. No tak já jsem se teďka proslavil nově na TikToku. Kolik měl třeba tvůj poslední TikTok jako views? Řekni nám to. Já myslím, že ten měl tak já 500 000. A po kapsách, když jdeš ven, kolik máš peněz třeba? Tak jako dneska zrovna to je bída, dneska mám 15 000. Jako. Jasně. Takže jako byl bys schopný takhle slečnám koupit třeba nějaký dáreček. OK. Co na ní říkáte? Postavička prostě. Kolik bys mu dal třeba z 10? Ale tak 9. Ty? Tak 8. Ty? Ty? Víš, tak můžeš aj zkusit záda ukázat, jako když se otočíš. Klidně si můžeš šáhnout takhle jako, prostě koukej na to, koukej na to. 10 z 10. OK. Krásná práce. Hele, byli byste schopní prostě mít takový ten vztah ve víc lidech, jako tady se šerifem? Poliamorní, nebo jak se říká. Tak jo, takže jste domluvený, asi si můžete předat Instagramy, ne? Jako abyste to mohli odstartovat prostě tuhletu velkolepou show. No dá ten účet, kde jako nemá těch stopek. Já to? Tak nic.